Modulární mateřské školky Koma. Ničeho se neboj, Honzíku, jenom se podíváme, jestli by se ti líbilo sem chodit do školky. Koukej. Dobrý den. Zvenku to tak nevypadá, ale ten velký prostor uvnitř mě překvapil. Je tu dostatek místa na hraní i výuku. Ve školce postavené z kontejnerů bych čekal, že stěny a podlahy budou snad kovové. Vypadají ale jako ve zděné stavbě. Tak tahle školka klame tělem. Zvenku může připomínat staveništní unimobuňky, ale uvnitř je hezká, čistá a prostorná. Tato školka pro 25 dětí se skládá z 9 modulů, má světlou výšku 3 metry a celkovou plochu skoro 200 metrů čtverečních. Celá výroba, včetně montáže, zabrala jenom 5 týdnů a stála necelé 4 miliony korun. Koma Modular Construction je moderní stavební firma evropského stylu. Přes 20 let je expertem a lídrem modulární výstavby v České a Slovenské republice. Za dobu své existence vybudovala mimo jiné přes 50 školských zařízení po celé Evropě. Modulární výstavba patří k nejmodernějším způsobům ve stavebním oboru. Spojuje 3 zásadní aspekty, kterých dříve nebylo možné dosáhnout najednou. Modulární výstavba je rychlá, kvalitní a zároveň cenově výhodná. Nejen proto najde uplatnění při výstavbě všech typů budov. No tak, Honzíku, taky jsem se nechtěl stěhovat. Dívej, jak je tahle školka velká. Tak už přestaň, všichni se na tebe koukají. Pojď se s nimi pozdravit. Tady je místa, na stěnách nejsou vidět žádné sloupy ani spáry a konstrukce musí mít asi velkou nosnost, když je školka patrová. Co na to říkáš, Honzíku? Podíváme se ještě ven na hřiště? Tak tahle školka rozhodně nevypadá jako z kontejneru. Z přední strany je žlutá omítka a směrem do zahrady obložená dřevem. Školka se skládá ze 34 modulů a nabízí celkovou plochu téměř 800 metrů čtverečních. Každá ze 4 oddělených tříd je sladěná v jiné barvě a má vlastní výdejnu jídel. Celkem sem chodí až 100 dětí. Výroba a montáž zabrala jen 3 měsíce a stála 15 milionů korun. V závodě firmy Koma probíhá prakticky pásová výroba. Jednotlivé moduly se zhotoví jako téměř kompletní místnosti, včetně oken či dveří, obkladů, podlah a fasád. Obsahují i všechny elektrické zásuvky, vypínače nebo počítačové rozvody, umyvadla, toalety nebo celé kuchyně. Na místě montáže se jednotlivé moduly už jen poskládají na předem připravené základy, provedou se spoje a dokončovací práce. Budova se tak může ihned užívat. Je možné ji také znovu rozebrat a převést na nové místo. Tak, Nelinko, přestěhovali jsme se kvůli tobě do většího domečku a musíme pro tebe najít taky novou školku. Co bys řekla na tuhle? Jak se ti líbí tahle třída? Sem chodí stejně maličké děti jako ty? Nelinko, kde pak jsi? Už jsem se bál, že ses mi ztratila. To by nám maminka dala. Tohle je třída pro starší děti, Nelinko. Mají plovoucí podlahu a okna až na zem, takže ze třídy můžeš vyběhnout rovnou ven. Hrát se dá na terase pod pergolou nebo přímo na velkém hřišti v zahradě. Tahle školka je postavená z 12 nízkoenergetických modulů. Na ploše 370 metrů čtverečních jsou 2 třídy pro starší děti a 1 pro mladší. Celkem sem chodí 42 dětí. Výroba a montáž probíhala 2,5 měsíce a stála necelých 17 milionů korun. Firma Koma má obrat přes 500 miliardy korun. Zaměstnává bezmála 170 pracovníků s průměrnou výrobní kapacitou 14 prostorových modulů denně. 80% produkce míří na export do zemí Evropské unie i do nejvzdálenějších koutů naší planety. V Mongolsku, v Mexiku, v Jihoafrické republice nebo i v klimaticky náročném Grónsku. Tam všude se úspěšně využívají naše moduly. Koma. Stavíme budoucnost.